Jmenuji se Pavla Střížová, ve společnosti Duha pracuji 2 roky a jsem tady asistentkou v Centru denních služeb na dílně Pekárna. Klienti vlastně vaří, pečou. No a kromě vaření a pečení tady děláme i svíčky voňavé, které potom se prodávají na e-shopu. Děláme tady tašky, vyrábíme věci z pedigu, takže nějaké košíčky, misky a tak dále. Není to jenom vaření a pečení. To je těžký. Já si myslím, že je to taková ta obecná radost těch klientů a dobrý pocit, ale 3 slovama to asi říct nějak neumím. Dobrý pocit z toho, co tady vlastně klienti vytváří, že se jim to daří, a že oni jsou spokojení a když jsou spokojení klienti, jsem spokojená já, že jo, co víc chtít. No, úplně nejvíc mě naplňuje a dodává mi takovou tu energii, když klientovi se něco povede, vymyslí si něco složitějšího, třeba dort, už jsme tady dělali dorty, a klientovi se to povede a on je potom nadšený, že je to krásný a že mu to chutná a odchází prostě domů s tím výrobkem nebo s tím jídlem, které si tady udělal, prostě šťastný i, že se pochlubí vlastně doma a to jejich nadšení prostě proto je úplně top asi. Těm lidem obecně vlastně přibližuju nebo ukazuju, že naši klienti s mentálním znevýhodněním jsou vlastně schopni si sami nakoupit a nějak je dostat ty klienty do podvědomí nebo všeobecně lidi s mentálním znevýhodněním dostat do podvědomí vlastně obecné společnosti. A co se týká vlastně tady pomoci těm klientům nebo nějaký podpory, tak já se opravdu snažím, aby ti klienti se naučili vařit, naučili se osamostatnit a nejenom vařit nějaké recepty, ale vlastně pracovat i s troubou, pracovat s různýma přístrojemi, které se běžně v kuchyni používají.